Čau lidi, dnes si ukážeme, co jsem dostal na ryby na Vánoce. Dostal jsem od firmy Patron Fishing. Podívejte se na jejich webovky. Píše se to www.patronfishing.cz. Takže podíváme se do první krabičky. V první krabičce máme takový lis na pelety. A ty pelety se dávají do takovéhoto krmítka, to si za chvilku ukážeme. Ta peleta by měla vypadat zhruba takhle, jo, nějak takhle. Můžete si dělat různé velikosti i příchutí. A určitě od nich kupujte tyhle věci, jsou fakt se hodí, ale když si to budete kupovat, tak buď si tam můžete koupit takový přípravek, vlastně do toho mokrého šrotu, jak namočíte. A dáte to pak do této formičky, že zaděláte tady toto, tak tam můžete přisypat ještě trošičku cukru, protože ono se to s tím cukrem trošičku aj slepí. A nebo si to můžete koupit na jejich webovkách takový roztok, kde to jakože pak bude líp držet ta peleta. No a vlastně vložíte ten šrot vlhkej, ale ne úplně, aby to bylo úplná kejda, jo, ale musí to být prostě klasický šrot do krmítka, jo, namačkáte to, aby to bylo úplně po okraj, zavřete a pořádně slisujete, tak, a tady nám vyjede zbytek šrotu, ten odděláte, tak, pak odděláte jeden krytku, a dolisujete, děláte druhou krytku a vytáhnete. Jo, a peletu děláte. Jo, jakože jsem ji teď udělal, jo, takže teď bychom ji nechali 2-3 dny zaschnout. Jo, ale musí to být v nějaké teplejší místnosti. Jo, takže peletu si dám bokem, pak ji ještě budeme potřebovat. A máme tady ještě od té stejné firmy krmítka. Vlastně funguje to na mega dobrém principu. Vlastně odděláte tady ten háček. Tak. Ten háček si dám bokem, jakože je to navázané už, jo? Ten háček, že si představte, že je to navázané na šnůře a budete tam chtět teď dát tady to krmítko. Tak z toho krmítka uděláte háček. On to jde některých blbě, takže já to stříhnu a pak vám... Takže už se mi podařilo ten háček vytáhnout, že toto je ten, co máme jakože navázaný a znovu nacváknete. Jo? A ty háčky můžete dovíjak kombinovat. A pak tu máme... Funguje to úplně a jistý háčky, všechno na stejném principu, jo, furt stejné háčky. A tu peletu si teď vezmeme, dáme ji sem. Samozřejmě, oni dělají i těžší ty krmítka, aby se dál dohodili, nebo jakože někému se s tím hází blbě. To je takové olovo, který vám jakože nezrezne, protože je na tím takový lak. A nasadíte tuto peletu a zacvaknete, jo? A já vám to můžu ukázat, jak by vypadal ten návazec. Ten návazec by vypadal asi zhruba nějak takhle, by měl vypadat, jo? Takže potřebujete na to pletenku, pak obratlík, pak nějaké zarážky gumové, to krmítko, další obratlík a gumové zarážky, další pletenku a háček nějaký ostrý. A musíte to ještě svázat nebo navázat. Tak. A určitě od té firmy kupujte věci. Samozřejmě prodávají i tyhle pelety. 12 kusů mají za 100, což je docela dost drahý, ale z kila
šrotu, uděláte tak 20 těch na to pelet. Jo, takže 20 pelet uděláte z kila šrotu. Jo, takže čau.